Český futbalista David Bystroň sa po dvoch rokoch vracia do profesionálneho futbalu. Jeho trest za doping síce vyprší až začiatkom januára, ale Viktoria Plzeň dostala od UEFA výnimku a 30-ročný stoper môže s úradujúcim českým majstrom začať už aspoň trénovať. David Bystroň byl před dvěma lety pro Pavla Vrbu jasnou volbou na pozici stopera. Jeho tvrdost, ale i dobrá rozehrávka z něho udělali nejlepšího stopera Gambrinus ligy. Z Plzní vyhrál titul a zahrál si Ligu mistrů. Potom ale přišel pozitivní dopingový nález a dvouletý zákaz činnosti. Ten vyprší za dva měsíce a Bystroň se chce v Plzni chytit druhé šance. Já už se dozadu nedívám, chci se dívat dopředu a chci bojovat o to místo tady, v tomto kádru. Od začátku jsme říkali, že určitě nechceme Davida zatratit, nicméně ten jeho přístup v podobu trestu, kdy byl v úzkém kontaktu jak s námi, tak s hráči v kabině, určitě i s fanoušky, tak by byl to určitě jeden z faktorů, aby David druhou šanci dostal. O Viktorii Plzeň se velmi intenzivně zajímal. Dvouletý trest odkázal Bystroně mimo profesionální fotbal. Do toho se ale chce vrátit, takže se celou dobu snažil všemi možnými způsoby udržet ve formě. Tak trénoval jsem s některými týmy, třeba i z mládeží Baníku, jako tak potajno nebo nějak, ale občas jsem chodil sám běhat, ale samotnému se je těžké se připravovat. Já myslím, že mám co ještě dohánět, no. Stejně můžu začít hrát až 4.1., takže mám ty dva měsíce na to se na to připravit. Bude trénovat klasicky s týmem, to znamená, co se týká individuálních tréninků, samozřejmě bude mít k dispozici veškerý servis, jako mají ostatní hráči, možnost kondičního trenéra, možnost jakékoliv konzultace i s fyzioterapeuty a podobně. Je to standardní člen týmu a podle toho se bude připravovat v tuhle chvíli na nové startovací linie a doufáme, že tu šanci využije.